Ademe, máte za sebou první z těch dvou zápasů, který jste si nemohli dovolit prohrát. Zvládli jste ho na ledě Mladé Boleslavy 1-0. Šli jste do toho s tím, že nechcete připustit další obraty přes střelku, že to bude možná o jednom gólu? Šli jsme do toho, všichni jsme věděli, že to vlastně je rozhodující zápas a že to prostě musíme vyhrát za každou cenu a nebyla jiná možnost, takže každý do toho šel s tou největší vervou, co v sobě měl. A jsem rád, že jsme to ubili tak, jak jsme to ubili a máme teďka tady šanci před našimi skvělými fanouškama ubojovat to poslední vítězství. Ty jsi říkal, že to byl první z rozhodujících zápasů, teď vás čeká ten druhý, ale s tím rozdílem, že právě budete hrát doma. Jak velká výhoda podle tebe to domácí prostředí je, jak ty se na to těšíš? Tak fanouška máme nejlepší, takže doufám, že se ten stadion naplní co nejvíc a že nás poženou. My tady zítra tenhle sežereme a necháme tady úplně všechno. Pro tebe to jsou vůbec první zápasy, první playoff extralize. Dá se vůbec říct, že si to užíváš, nebo to jsou tak vypjaté zápasy, že to úplně o tom užívání si to není? Tak je to pro mě takový sen, takže já si to užívám strašně a snažím se na ledě nechat každou minutu, každou vteřinu, co dostanu, úplně všechno, co ve mně je. Vypadá to, že z hráčů soupeře nemáš úplně velký respekt, často tam chodíš do soubojů. Je to hra, ke které ti třeba nabádají trenéři, nebo prostě ti to je vlastní a opravdu se toho nebojíš? Částečně je mi to vlastní, já mám rád, když do nich můžu zajet a vlézt jim pod kůži a je to vlastně i můj úkol, který já plním a plnit budu. Ty jsi zmiňoval plzeňské fanoušky, na co bys je pozval na ten pátý rozhodující zápas, aby vám pomohli k víře? Bude to ohromná bitva a já doufám, že nás poženou a my tady zítra necháme úplně všechno a budeme hrát pro ně. Super, budeme držet palce, až se to podaří. Díky moc. Díky.